Nazdar, tady čtyřka a dneska pokračujeme tam, kde jsme na minule skončili. Jedeme teda s Pešňákem ze Titilova do Raje Brambor dolního nádraží. Pokud jste neviděli minulý díl, tak se na ně rozhodně podívejte a my už vyrážíme vstříc další naší stanici, což je Velká Holeš. A ještě teda, co bych rád jako doplnil, to jsem asi minule úplně neřekl, je to, že tady ty soupravy se jakože už do normálního provozu, ale ještě celkem nedávno se testovaly. A jsem rád, že všechno dobře dopadlo. Tak, 750. A pak bych taky ještě chtěl říct, že dneska si procvičíme zastavování z vysoké rychlosti. Jak jste mohli vidět minule, tak moc mi to na začátku nešlo, ale pak jsem se pořádně rozehrál a už to šlo v pohodě. No. Asi, co se týče věcí, co jsem říkal minule, tak některé je tady možná zopakuju, to je úplně jedno asi vám. Tak, Makrov, kde nezastavují spěšňáky. Tady o tom se pořád diskutuje, jestli jo nebo ne, ale tak my tady zastavovat nebudeme. Nemáme proč. Tak, vždycky projedeme makro. Mimochodem, dneska budeme projíždět jako hodně takových míst. V podstatě jenom ostrov Zak asi. Ano, ostrov Zak, kde dřív spěšňáky nestavěli, ale od 1.7. stavěj. Podle mě je to takový jako dobrý, že tam to zastavuje spěšňáky, když je to ostrov a nemají jiný to. Sice jo, dobře, můžou si pojet osobákem jednu zastávku do Kolatova, ale tam se plánuje taky významná výstavba, tak aby už teďka tam ty spěšňáky zastavovaly, aby pak nebyl nějaký rozruch v jízdních řadech a tak dál. Takže co se týče vzdálenosti Skokova a Velkýho Leše, tak to není zase tak daleko od sebe. V podstatě projedeme Couva, pokud se nepletu, a jsme tam. Takže to je takový housíček, pak už do parku, to je dál, ale hej. Couvák, ano. A po Couváku je Malá Holeš a pak už je Velká Holeš. Tam takový fun je Malá Holeš a Velká Holeš, že když jedete osobákem, to asi víte, pokud jste viděli mé videa s osobákem, doporučuji se na ně podívat. Tak tam fun je, že to stanice jsou fakt osoby blízko. Ale co se týče toho, že jsou stanice blízko, tak byste se měli podívat do 14. Tam je zastávka hnedka na Zhlaví, hnedka jakože za tím, jak končí stanice. Takže tam je takový zajímavý, ale jo, známe to. Tak, tady je ta fantastická věc, kterou jsem se tady sral 2 hodiny. Vy, co sledujete ten kraftý Discord, tak rozhodně víte. Tak, tady byla předvěst před Malou Holeší, pokud se nepletu, ano. Tady už je Malá Holeš. A asi tak tady bych už radši začal brzdit. Co se tady je předvěst před Velkou Holeš ještě tady, ale nebudem to moc riskovat tady. Sice jo, ta stanice se rekonstruovala, ale tady z té velké rychlosti zastavovat nebudu, no úplně přesně. Tak. Tady předjíždíme osobák. No, tak už to začnu prostě pořádně. Tady ta střížka není zas tak dlouhá, tak to zastavíme takhle. Klidně lokomotivu trošku přetáhneme, ale se podíváte, tak jsme tam teďka akorát celý, jo. S lokomotivou, jako možná bychom se tam vagonama vešli, no, ale je to takový, tady ta střížka krátká moc, no, na můj poměr. A má ta stanice, jako co se týče stanice, tak taky není zase tak úplně dlouhá, jo. Jsme asi nejdelší tlak, který tady může nějak v pohodě zastavit, jo, ale to je jedno. Tak. Můžeme rovnou asi jet. Do parku už to je celkem další kousek, ale to my zvládneme. Ne, asi nebudeme nějak pomalu rozjíždět, aby ten osobák za náma byl úplně v pohodě a mohl už jet. V podstatě, když budem za dalším návěstěm, tak může jet. Takže mám takový, že v pohodě, no. Tady z té strany se taky zastavuje hezky. Tady to je, když krásně začnete brzdit tu předvěstí, tak vám to krásně jde do stanice. Akorát, že tam z té Malého Leše je takový ošemetné, no. Tak
kde se opět rozdělují tunely. A krásný vysutej most levo, no vysutej most, krásný viadukt, jsem se teďka trošičku přeřek. Takže, co se týče zastávek, tak tady v tom úseku moc jich není, no, ale... Jako, proč ne? Mimochodem, všimli jste si, že v poslední době jezdím hodně takový vícedělný série v Traincraftu, no, v poslední době jízdy, no. To je ten speciální vlak, že jo, který bude mít asi 3 části, uvidíme, jestli 2 nebo 3. Taky záleží, kolik dáte na tom, kolik se dá na tom díl lajku, vy už to možná víte, jestli tam padl tak sterum nebo ne. Ale toto je, myslím, že poslední prázdninový video. Jiný než o TTDčko, tak ano. Tady projíždíme. Hele, já nevím, prostě projíždíme jakou zastávku, tam je jedno, hlavní je, že tam, kde zastavujeme, to jsem si tady napsal na papírek. Ano. Ale jako tady, co se týče těch předvěstí, zastavení z velké rychlosti, co si prosvědčíme v ostrově Zaku. Třeba s nějakým high speed nebo s VL 10, tak to bych klidně začal brzdit až na začátku peronu, protože tam je ta stanice dlouhá, zastavuje se na konci, ale tady bych zkusil, víte co, zkusíme začít brzdit, až když uvidíme peron, když se namažete peron. Ale z té 150, to není zase takový průšvih, no. Mimochodem, ano, je čas 39, ne, 1 384 000. Bylo by mnohem víc, ale... Jakož moji kamarádi dávají lomeno timeset 0, jo? Takže to je taky pěkně v prdeli. Nemají too many items. Každopádně... Tady jedeme hezky po vodě. Po vodě se mi celkem jezdí dobře v poslední době. Je to takový rychlý. Kdybyste... Můžeme se pak někdy projet vlakem. Vlakem mezi spawnem a... Oakville rychlovlak. To je takový hezký. Tak, tady už je ostrov Kičič. A pak je asi nejdelší úsek na té trati bez nějaký zastávky nebo stanice. A... To už pak bude párek. Takže. Tamhle čeká nějaký náklad. Asi už od minula. Tady vlastně nezastavujeme v pohodě. Tady osobačky zase začínají brzdit na začátku to nákladě o nádraží, no. Takže. Vždycky projíždíme. No. Pak už nás čeká jenom párek zastávka a pak je párek. Po párku jsou malé vrby, které projíždíme, pak je ostrov Zak, pak je Kolatov, pak Kličky. Pak ještě 2 zastávky a pak už jenom Spawn City a Rajbrambor dolní nádraží. Vlastně tím, jak se postavilo Spawn Rajbrambor nové železniční spojení, OK. Nové železniční spojení, tak se hodně ušetřil čas a to je asi to hlavní, proč se to stavilo. A taky teďka díky tomu do Rajbrambor zajíždí víc vlaků, jo. Sice do toho dolního nádraží, který je diskutabilně šikovně postavený. Já asi jako úplně nesouhlasím s tím, že by měly být tam podchody, že bych tam spíš dal nadchody, ale to je jedno. Je Creeper. Omen. Takže. Tam byly diamanty vlevo. Nevím proč na takový vejšce, ale OK. Ježiš, to je nádhera. Jak jedete prostě 150 rovně. To jsou ty koridory, no. Ono jako... Takový trati, kde se to hodně kroutí, tak tam to mám rád, vždycky takový ta tratě. Takže. Tady je předvěst před 80, pendlí na tady mají 100. Snad to dobrzdíme, protože tady to není zas tak daleko, popravdě. Že bychom si mohli vyskakovat, jo. 80 jedeme a... Pendlí na tady můžu jezdit 100, no. Bychom se někdy mohli pro takým ICBčkem třeba, no, nějakým úseku. Proč nás berou tudy? Popravdě. OK, nevím, proč nás berou tudy. Snad tady do ničeho nenarazíme, ale tady by byla blbost, kdybychom do ničeho narazili. OK, tak je tam asi nějaká traťová výluka kolejová. OK. Tady to je u pár modráků párek, modráci párek, se jmenuje tady ten stadion. Tak tamhle mají hezky železniční koleje fotbalisti. Proč ne? Takže. Takhle krásně vyjedeme na tady tu dopravní kolej a do stanice párek je 50. To je také takový nepříjemný na koridoru, ale
ITBčka, které tady prožijí, tak asi se úplně vybírat nemusí, no. Nemůžou, no. Nemusí, no, tak jako. Kdyby nemuseli, tak před 50, začneme brzdit. Tak. Mimochodem, minulé zastoupení v Neveklově se mě moc nepovedlo, já vím, ale prostě ne každý den posvícení, no. Tak stejně v Neveklově, jako tam moc lidí nevystupuje, nenastupuje vpravo, je trať na Davidov, přichází trať od Davidova a my už jsme v parku, už jsem se lék, že nás tahají na nějakou další kolej jinou. Tak, to byl celkem průser, to bychom neubrzdili. To je nějaký rychlíček, ale na rychlících tady už nově jezdí jeden expresní vagón. Bibi, prosím, nech toho. Tak. Mimochodem, nádraží v parku se má nějak jako v nějaký daleký době rekonstruovat. A ano, to se mi tady hrabe pes. Bibinko, nech toho, prosím. Tak. Už máme odjezd, takže můžeme jet. Vidíte, máme stejně vagónu jako tady rychlíček do Davidova. Akorát, že rychlíček do Davidova od 1.7. má už taky nějaký jiný řazení. To je každopádně jedno. Já vím, že 1.7. je taková hodně velká změna, ale to taky vždycky. No, vždycky no. To je takový, jak asi poprvé. Jsou nějaký rozsáhlý změny, hlavně od 1.7. do 7.7., takže do zítřka, co to video točím. Pro vás, kteří se na to video dívají v datum vydání, asi teda pro všechny v tom případě, tak už dávno. Asi víte, jestli se rozsvítili nebo ne. Každopádně, jo, tak za tu dobu, co od toho 1.7. do toho 7.7., tak to jezdili na trati Spaun Láskovno, mezi Spaunem Láskovnem, trati to skolatovan do Láskovna, zkušební soupravy, řídí jakože pušpulky a ty pokud se osvědčí, víte, jestli se osvědčili nebo ne, tak ty budou jezdit na trati Bruslen Brusrad. Takže to by bylo celkem super, kdyby jezdili. Měl bych možná oblíbenou trať, protože Bruslen Brusrad to je jednokolejná v některých místech, dvoukolejná trať, ale to je jedno. Tak, tady je 150, ale nás to, jak říkám, moc netrápí a za chvilku budeme si zkoušet to zastavování s plný rychlosti, jo. Trošku se toho bojím, že až jako uvidíme peron, ale prostě až uvidíme, že bude stoupat ta trať před náma, tak začneme brzdit, no. Snad se mi to podaří, teda jako ta brzdná trať je celkem dlouhá a nechci to nějak posrát, ale tak snad to vyjde, no. Tak při nejhorším, co dopadne jako v Neveklově. A také, abyste se užili nějakou srandu, chci. Každopádně tady je ta předvěst až podle mě moc trochu dopředu a je to asi zbytečně, aby byla takhle dopředu, no. No tak lepší jako víc dopředu než pozdě, no. Za chvilku by na nás mohla vykouknout už. Už by teďka nějak mohla vykoukovat. Mimochodem tady je takový zvláštní s tou kolej úplně nalevo, jo. Takže tak. A u dalšího návěstidla už by měla být. Takže asi tak na brznou vzdálenost naší TCA. Tak, už by nás za chvilku mohly vykouknout návěstidla, která říkám. Tady ještě se bude vlastně odpojovat trať a zase se připojí, ale tak teďka nějak už by mělo vykouknout návěstidlo z předvěstí. Tady ta trať, která by takhle nad tím mořem, s těma kytkama, tady ten úsek prostě je takový hodně zlouhavý, ale prostě naše krajina je velká, tak tady je návěstidlo a hnedka za ním je předvěst, ano. A proč je dvojitá, to byste se měli rozvědět někdy do Vánoc. Tady už je předvěst a začínáme brzdit. No, to nevím teda. No, 120 na začátku peronu, teda asi nevyjde, co? To ho dáme takhle, no. Ty vole. No, tak vidíte,
že to není dobrý to podcenit, no. Ale jo, tak není to tak špatný, no. Je. Já se vždycky vyhodím, nevím proč. Tak on se teď stejně zastavuje tady, že jo, ale... No dobrý, příští stanice je Kolatov, takže můžeme rovnou vyjet. Vidíte, tady se... Tady to je hezky, jako mám to tady rád celkem. Tam toho nahoře si nevšímejte, to není našetý, takže... Jo. Ale možná s osobáčkem by se dalo jako začít brzdit u začátku peronu, no. Takže takhle dáme si den, aby nám to ještě tak nějak neto, vím, že prší. Mám vyplej déšť, takže... Ježiš, strazili jsme nějakého creepera. Tak. Tady padám tě 150, když můžeme. Proč ne? Tady bude za chvilku přijde před 120, která bude před Kolatov, ale... Jak je Kolatovský nový nádraží, tak mě se to tam líbí. Tady máme krásný dlouhý kontejnerový vlak. Před 120, přijde před Kolatovem. Můžeme klidně brzdit takhle. Podle mě nebude na škodu. Budeme dojíždět trošičku pomalejš, no. Tak, a tam hezky k přechodu, před přechod, teda no, před podchod bych to narval. Takhle klidně. Bych měl mašinu třeba, takhle za tím podchodem, no. Tak. A, už to dobrzdíme. Zastavení krásný, jak do peřinky. Ne jako v ostrově Zakovy. Ale jako prostě za zkoušku nic nedáš, no. Zase mě nemůžete jako kibicovat, že jako jo, že se mnou není sranda. Ona sranda je v pohodě, no, ale když je to prostě už takhle ohrožování, tak asi ne, no. Tak, jedeme dál, vzhůru zastávce Kličky, kde taky zastavujeme. A pak zastavíme už na spawnu. Spawn se ty Arej Brambor dolní nádraží. Toto je můj oblíbený úsek, takže proto to tady mám hodně rád. Tady je výhoda, že tady je ta 160 a tu 120 dáte až za těma výjebkama, takže můžete jet na 150. A v podstatě můžeme začít brzdit, říkám, v podstatě můžeme začít brzdit až u té druhé předvěstí, když ji uvidíme, no. Já vím, že zase riskuju, ale já prostě vám chci ukázat, že ať neriskujete v reálném životě moc, nebo pokud se na to dívá nějaký strojvedoucí, jo, tak prosím, radši brzděte dopředu, jo. To jako by bylo jako extrémně trapný, kdyby někdo kvůli mě něco posral, jo, což na mě se stejně nikdo nedívá, takže to se nestane. Až se mě stalo normálně začala trochu točit hlava, ale to je v pořádku. Tak tady sejmeme pár zombíků. Tak tady je první předvěst a začneme brzdit tu druhý předvěsti. Tak hodně teďka. O, no, ty vole. Hej, co to se mnou dneska je? Co to se mnou dneska je? Fakt, co to se mnou dneska je? Dneska asi nám svůj den, no. OK, no, tak. Dobře, no. Tak, dobře, no, tak. Tak, dobře, no, no, dobrý, no, tak. Tak jsem to trochu postral, no, OK. Akorát máme čas odjezdu. Za 2 minuty máme být na spawnu, jo, takže to jako rozhodně nestíháme. Ach jo, proč? Já nevím, proč jsem to takhle zkoušel, no, ale... Aspoň byla sranda, hej, no, ale na srandu se asi moc nehraje. Takhle potupně to posrat, to je taky jako hezký, jo. No, nic, no. A dojede na ten spawn, snad spawn se tedy dobrzdíme lépe. Celkem jako vtipný je, že my nás zastavujeme v Spawn City, ale rychlík do láskovna ne, což by se teda v blízké době asi podle mě mělo změnit. Tak tady jsou už špáry u spawnu.
Taky hezká stanička. Potkáváme tady rychlík. Teda rychlík od náklad. Rychlík, ok, no. Takovej, no, krátkej, no, ale proč ne? Takhle hezky. Tady to je část, kterou asi každý fanoušek Tradecraftu musí znát, jo. Toto je tak legendární úsek. To byl úplně první úsek na tady trati. Tak. Kravky a tady už je před 70 a tady je před spawnem. Jo. Možná z té 70 bychom to zbrzdili úplně v pohodě tady do kravěku spawnu, no. Podívejte se. Tady je OK, sice je 800 na začátku peronu, jo, ale konec až tamhle. No, no. Hele, asi jo, asi bychom to dali. Pár vozem, abychom sice byli za, ale to je jedno. Na to se historie neptá. Tak. Právě budeme na spawnu. A teďka máme právě příjezd a máme odjezd až za 2 minutky, takže v pohodě. Tady bych se nějak nestrachoval. Potkáváme tady ICBčko. Mimochodem Express teďka jen v Kolatově. Projíždí Kolatov, takže fakt jako úplně v pohodě jsme. Takže. Dojedeme až na, no, nakonec, OK. Hej, co to se mnou dneska je? Co to se mnou dneska je, jako? To je hrozný. Vidíte aspoň, jaký tady se mi nedaří, jako. Tak. No a... Už máme v podstatě vody, trošku můžeme klidně jet, jako. Tady se s tím nemusíme nějak moc párat, prostě můžeme už jet a to je to hlavně, co to nás zajímá. Tak. Snad to máme dobře postavené. Tady je 70, tak to jsem celá kůně pojedem. Proč ne? Protože to máme postavený dobře? Asi ano. Je, vypadá to dobře. Nice. Tak já si nevěřím, ještě půjdu na nákladní nádraží. Nepojedeme už. Tam už můžeme vyzrychovat na 150. Že jo? Ano. Tak jedem. Tak, vlevo máme hezký superjet. Odstavený. Tady je přechod do bylové čtvrti, která se ještě ani nezačala stavět, tak je hezký. Tak už 750 a tady je taká předvěst. Někde, blízko, brzo. Hergu, kde je? Tady. No. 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 Možná má před sebou další fail. Ne, to vypadá dobře tady to. A no. Jo, to vypadá, že zastavíme naprosto nádherně. Konečně se nám povedlo zastavení ze 150. Konečně, poprvý. Na předposled, no. Vlastně na posled, co to jde. No na. Tak, to je nádhera. Toto je ukázkové zastavení. Aspoň se mi dneska něco povedlo, no. Já vím, že zastavení v ostrově Zaku, ostrov Zak, prostě ve stanicích ostrov Zak a kličky nebyly vůbec ideální, ale chtěl jsem vám aspoň dokázat to, že nemá cenu riskovat, no. Takovej fail děl dneska trošku, ale vidíte, chtěl jsem frajeřit a bez toho, aniž bych se to předtím projel. Tak, můžeme jet s pomocí ty. Většinou spíš hodně lidí jezdí na spawn, než do ráje Brambor, dolního nádraží. Bych to rozdělil tak 90%, no. Tak, tady je 70, na to jsme zapomínat, a pak už tady je 150. Tak, můžeme klidně už rychlovat. Lokomotiva, jak nevadí. Ono je takový strop, ta stovka, no. Ale víc už fakt jako nesmíte jezdit, protože to už by pak hodně... Pak bylo říct, jako, že byste vykolejili. Tak. Klidně to prsa pojedeme. A tady nám bude most za chvilku. Ztratí z ráje Brambor do Brusradu. Taková ta vedlejší, ano, přesně, kářsky nad náma. Tak. Před 70 akorát jsme ji minuli, takže tady to sice úplně asi na to zábrzenou vzdálenost není, no, ale jo, tu 70 asi dáme do toho rychlostníku.
No, tak ve nějaký 3 km navíc jsme tady jeli, jako to bych asi neříkal jako nějaký fail. Tak, začneme. Zastavíme asi u nějakého toho prvního, druhého přechodu, mezi prvním, druhým přechodem. Asi jo. Aby to lidi neměli daleko. Teda k přechodu, no podchodu, no. Tak, to mi dneska nedaří, no, už je taky skoro 9, no. No, tak už to, no, tak. Jsem asi nemusel takhle zbržďovat, ale to je jedno. Tady výhoda je, že kolej můžeme zajet na jakoukoliv kolej budeme chtít, protože zase neukázal, jestli to jsou pravou, si můžu klidně ukázat teďka, protože tady stačí jenom přehodit světýlka, můžeme jít na druhou stranu. Máme teda 151 banán, 6 normálních bezpečnákových vozů a vzadu taky banán. OK. To je všechno, mějte se krásně, skládejte básně a čau čau.